Latina, klidně dýchej, jdem. Medical rap, uč se s beatem jen. Kruměnka stav, akutus, akutní prudce běží. Kronikus dlouhý čas ho brzdí, tíží. Progresivus postupně dál. Provectus pokročilý stav. Konvulsivus křeč tě chytí hned. Kritikus moment, rozhodnej se. Certus jistý, vím to rád. Dubius váha, nechce stát. Bonus dobrý, malus zlej. Benignus klid, malignus děsnej. Latina plyne, drž si směr. Medical rap, máš to v krvi fér. Incertus nejistý, mlha je všude. Integer celej, nic nechybí, uhne. Incompletus neúplný tvar. Neglectus zanedbaný stav. Necessarius nutný je krok. Continuus trvá, žádnej skok. Compositus složený mix. Congenitus vrozený fix. Xtirp olo, sinestra vlevo. Internus uvnitř, externus venko. Intimus nejhloub blízko srdce. Proximus blízko, postremus v konci. Intravenosus rovnou dožil. Subcutaneus pod kůži cíl. Cutaneus kůže povrch znáš. Oseus kostní pevnej rám máš. Velikos etvar, magnus velký, minimus malý, maximus největší vrchol skály, latus široký, angustus úzký, longus dlouhý, tvar je průhledný, oblongatus protažený tvar, rarus zácný, multus zazdav, obsurus temný, okultus skrytý, optikus rakem je odkrytý. Bonus dobrý, malus zlej, benignus klid, malignus děsnej, latina plyne, drž si směr, medical rap, paměť jede, vaegrotus nemocný, sanatus fit, humanus lidský základní hit, frigidus chladný, humidus vlhký, gluteus hýžďový, posevdíš chvilk, diureticus moč ti že nedal, chirurgicus skalpel vzal. Paliativus bolest tlumí, příčinu neřeší, jen klid dodá ti. Periculosus nebezpečný stav, perniciosus zničí tvar. Optimus nejlepší cíl, terminus konec, zvládl stendril. Latina zní, hlava ví, medical rap, zkouška už nebolí.